Ahoj, v našem prvním videu o čelovkách se budeme bavit o tom nejzákladnějším, a to je ovládání. Ukážeme si to na čelovce M6, je to nejoblíbenější model, ale je to úplně jedno, protože všechny módy a ovládání je úplně stejné na všech čelovkách, záleží potom jenom na intenzitě svitu podle toho, jak velká je baterie. Jsou tam 2 schémata ovládání a taky 5 trvale svítících módů, ale zeptám se, proč jsou tam 2 schémata ovládání? 2 schémata ovládání máme protože úplně, když jsme začínali s čelovkama, tak jsme měli jedno, to, který teďka označujeme jako pokročilý. Akorát někteří zákazníci s tím měli komplikace, možná nebyli schopní úplně přepínat, takže jsme potom nabídli to jednodušší a zákazník si teďka může vybrat, který z nich bude používat. Ukážeme si obě 2, jak fungují a jak se s nimi dá ovládat čelovka. Všechno je to ještě popsané v manuálu, ale tady myslím si, že názorná ukázka bude mnohem lepší než potom v tom manuálu, protože je to studování grafů. Ještě úplně k základu čelovku zapnete tak, že kliknete tlačítkem, zmáčknete tlačítko a dlouhým podržením tlačítka čelovku vypnete. Pojďme k tomu jednoduchému schématu, jak funguje, jaký je princip. Jednoduché schéma skoro nemusíš vysvětlovat, protože každý, kdo si vezme čelovku do ruky, tak začne klikat a když budeš klikat, tak postupně tu intenzitu budeš zvyšovat od toho módu na 20 hodin, 10, na 4, až pak na ten nejvyšší, který je na 2 hodiny a vlastně, když by si pokračoval dál, tak budeš znovu cyklovat ty módy od toho nižšího. Takže je to prostě čisté klikání, jednoduchý klik, cykluji pořád dokola. Jaké jsou výhody? Výhody je jednoduchost, nemusíme to nikomu vysvětlovat, každý to pochopí. A nevýhody? Nevýhody jsou takový, když například máš druhý nejvyšší mód a chtěla by si naopak snižovat, tak ty musíš přecyklovat přes ten nejvyšší. To ukážu teď, právě teď musím jít přes nejvyšší mód a zase se zpátky dostanu do toho nejnižšího. Dlouhým podržením tlačítka zase čelovku vypnu, myslím si, že tady není moc co dodat. Pojďme k tomu složitějšímu schématu, jak se na něho dostanu. Přepnutí schématu provedeš 10sekundovým podržením tlačítka, když máš vypnutou čelovku. Tak ty už si to před chviličkou zmáčkal to tlačítko, tak ještě chvilku vydrž. Je dobrý počítat minimálně do 10. Když budete držet tlačítko déle, není to problém. Teď jsem se dostala na to složitější schéma a poznám to tak, že když budu jednoduše klikat, tak budeš pouze cyklovat mezi 2 nižšími módy. To jsou ty módy na 20 a 10 hodin. Jak se dostanu na vyšší mód? Na vyšší mód musí zmáčknout déle tlačítko, zhruba vteřinu, ale nesmíš ho zase držet déle než tu vteřinu, protože by se čelovka vypla. Když teďka budeš klikat, tak postupně zase budeš klesat tou intenzitou a čelovka bude svítit a cyklovat zase mezi těma 2 módy. Takže rozdíl mezi jednoduchým a složitým schématem je jenom v délce kliku. Ano. Musíš rozlišit délku kliknutí. Když chceš přepnout nahoru, tak držíš tlačítko déle a když přepínáš níž, tak naopak jenom klikáš krátce. Tak jednoduše klikám. Výhody? Výhody, můžeš přepínat ty módy oběma směry, jak snižovat, tak zvyšovat, nemusíš přecyklovat, což se ti hodí například v lese, když potkáš skupinu chodců, tak chceš snížit mód a nechceš to přecyklovat přes ten nejvyšší. Někomu se to může zdát, že je to složité, ale používám to i já. Možná ještě nevýhody teda tohodle. Nevýhody, musíš rozlišit tu délku kliknutí. Může se ti stát, že když to neodhadneš a držíš to dlouze, tak se čelovka vypne. Jasně, to je třeba teď. Myslím si, že jsme projeli i jednoduché, i složité schéma, ale čelovka má ještě další speciální módy. Možná jste si všimli, že pokud jste byli pozorní, tak jsme proklikávali jenom 4 módy, ale na začátku jsme říkali, že čelovka má 5 trvale svítících módů. Tak kde je ten 5? Ten 5. je ten nejnižší mód, my ho označujeme jako very low a má výdrž 180 hodin a zapneš ho z jakéhokoliv módu dvojkliknutím. I z vypnutí? Ano, stačí dvojklik, úplně obyčejný, nemusí být ani rychlý, prostě jako když klikáš myší. Je to taková bludička, když jdete kolem stanu nebo do sklepa, prostě na přisvícení. Je to mód, který u tohoto modelu vydrží 180 hodin a ještě jenom ukážu, že i z toho složitějšího schématu dvojklikem se dostanu na ten nejnižší. Všichni umíte ovládat počítač a myš, takže to je úplně jednoduché. A poslední speciální mód? To je blikačka, kterou zapneš trojklikem. Bílá blikačka, k čemu je dobrá?
Já ji osobně používám, když jezdím na kole ve městě, tak aby mě řidiči viděli, a používám ji jak večer, tak vlastně ji používám během dne. A dostanou se na ní zase z jakéhokoliv módu i z vypnutí. Myslím si, že je to všechno, co bys chtěl ještě obecně k těm schématům říct. My z výroby vlastně nastavujeme vždy tu čelovku na to pokročilé schéma, takže ho využijte, vyzkoušejte si ho a když vám to nebude sedět, tak si vždycky můžete přepnout na to jednodušší. Tak jo, myslím si, že jsme to ukázali názorně, ostatně popsané i graficky to máte v manuálu. Klidně nám napište, které schéma používáte a proč vám přijde lepší nebo naopak a budeme rádi, když budete video sdílet anebo se dívat i na ty další. Ahoj. Ahoj.